Aha. Počkej, moment. Teď můžeš. Detail. Jo. Jak ten žloutek. A jeden. Teď to není potřeba zapít. Dobrý. Pohodě. Kdo dál? Tak já. Došvě. Zase, dej to tak, uděláme foto. Počkej, možná budu zvracet? Počkej. Ty pičo. Jdeš. Rozkousni Radku, pořádně, dobrý je to. Života budí. Počkej, foto, vole, a pak... Zdraví. Tak, jedem. A další adept. Počkej, foto první. Pičo, krokla celé vodkou s vajcem jako. Ale je to tam. To už bylo. Jeď. Je z vás blbě, To jsou fejsy, ty vole. Zapozuj. Nesvít mi do oka. Zapozuj s panákem prvně. Počkej. Co je, vole? Paráda, ale máme to. Počkej. Potečka prvně. Tady jsou vajca, jestli chceš, dej si tež. Rozpůj tě. Otevři si pusu, vole, my tě nevěříme. Nice. Zdar. Počkej. Znovu. Bromo. Já nevím, vole. Dobrý hnus, vole.